Sobota 17. i neděle 18. září patřila mistrovským utkáním ve fotbalu. Mladší a starší žáci přivítali na domácím hřišti v sobotu 17. září stejně staré hráče Rajce Jestřebí. Mladší prohráli 2-6, když za domácí byl dvakrát úspěšný kohoutek. Podobně se nevedlo i starším žákům, kteří podlehli 1-2. Čestného úspěchu dosáhl Stuchlík. Dorostenci zavítali do Kuřimy a dovezli si vysokou porážku 1-5, když jedinou branku zaznamenal Kudlička. V zápase, z něhož sledujete sestří, přivítali na domácím trávníku bučovičtí muži tým z Lednice. Úvod klání patří hostům hrajícím modrém, kteří si zpočátku vypracovali slibné šance. Domácí tým totiž úvodu začal poměrně zaraženě. Postupně se však hra vyrovnala a přibývalo i šanci na obou stranách a v závěru poloviny utkání na straně domácího mužstva šance převažovaly. To se odrazilo i ve 40. minutě, kdy bučovičtí dosáhli první branky utkání. Poločas tak skončil 1-0. Druhá půle jakoby začala přes kopírák té první. Opět v úvodu měli šance hosté, aby v zápětí převzali iniciativu domácí a tu vyjádřili i přívalovou smrští branek v rozmezí 6 minut. V 68. minutě to bylo 2-0. V 71. pak 3-0. A série byla ukončena v 74. minutě stavem 4-0 pro Bučovice. Postupně tak skórovali Zapletal, Hejný a dvakrát Kubík. A nutno podotknout, že rozdíl mohl být ještě větší, kdyby domácí využili další šance. V závěru se pak hostům po nedorozumění v obraně domácích podařilo stav zmírnit pálkou na konečný výsledek 4-1.